Dexter a Brady Yagerovi jsou bojovníky za svobodu. Jsou korunními velvyslanci, což jim dává neuvěřitelný životní styl a také obrovskou prestiž. Ale oba pevně věří, že jejich pozice sebou nese hlavně obrovskou zodpovědnost. Naší zodpovědností je podělit se o boží požehnání s ostatními, říká Dexter. A tuto zodpovědnost bereme velmi vážně. Každý, kdo se s Dextrem a Brady setká, hovoří o pocitu zvláštní inspirace a popravdě tento efekt není náhodný. Jak totiž rádi přiznávají, jsou na křížové výpravě za svobodu. Dexter vzpomíná, když jsem vstupoval do tohoto biznisu 1. listopadu 1964, vydělával jsem $95 týdně hrubého jako prodejce automobilů a obchodní zástupce pivovaru. Brady pracovala na letecké základně jako operátorka vkládání dat. Během 60 dní jsme dosáhli úrovně stříbrného NVP a tak jsem skončil se zaměstnáním a věnoval jsem se biznisu na plný úvazek. Pro opravdový úspěch však je důležité naučit se přijímat životní lekce. To je to, co nabízejí překážky a chyby, říká Dexter. A pokračuje, po 3 letech se náš pokrok zpomalil a poté zastavil. Když si Dexter přečetl první knihu o pozitivním myšlení, problém a léčba mu byly jasné. Vzpomíná, ta kniha dala mou mysl do pohybu a když se zasklidnila, měl jsem odpovědi. Viděl jsem sny jako katalyzátory našich životů, vedoucí nás ke správným aktivitám. Viděl jsem zcela jasně, že Brady a já potřebujeme nové sny. Dexter je dnes znám jako mistr budovatel snů. Říká, že úspěch je postupná realizace plnohodnotného snu a odkrývá největší problém. Mnozí lidé bloudí životem s prázdnými, neemocionálními cíli určenými logicky. Klíčem je určit si cíl a pak jej dobývat, jako by vám již patřil. Pracujte na uskutečnění svého snu, jako by bylo nemožné ho nedosáhnout. Vzhledem k tomu, že Dexter a Brady pozitivně ovlivnili život již milionům lidí, je tu mnoho myšlenek a příběhů, které se nemohou vejít do jejich krátkého představení. A proto si na závěr poslechněte Dextrovu radu. Pamatujte, že neuskutečněný sen je snem, který je v zajetí našeho největšího protivníka, strachu z neúspěchu. A ještě s úsměvem dodává, nenechte si nikým ukrást svůj sen. Pojďte si tedy nyní poslechnout Dextera Yagera na audionahrávce Snění s Dextrem. Here's Dex! Tady je Dexter. I'm going to wind up real fast here now. Já budu mluvit teďka hodně rychle. But it's very, very important Ale je to strašně důležitý. that I cover a few things. Chci probrat s vámi pár věcí. Because as we talk about the business, Protože jak mluvíme o biznise, we talk about some of the pain and some of the challenges you go through. tak mluvíme o nějakých bolestech a o nějakých překážkách, kterými musíte projít. And people always talk about those things, or sometimes they skip them. A lidi pořád o těch věcech mluvějí, někdy je teda vynechávají, But a lot of times people say, well, is it worth it? What can I get out of the business? ale někdy se lidi ptají, stojí to za to? Co já můžu z toho biznesu získat? If this is the first time I've ever been to a function, I don't understand everything you're talking about. A pokud já jsem poprvé na tomto semináři, tak je jasný, že nemůžu chápat všecko, o čem tady mluvíte. And I just want to tell you, A já vám jenom chci říct, we did pay a price for the business. že jsme museli zaplatit nějakou cenu, aby jsme mohli mít ten biznis. Our business. Náš biznis. And the price is worth it, and it's been worth it. A to, co jsme museli zaplatit, to stálo za to. Stojí to za to. And I knew it every time that I did it. A pokaždý vím, že je dobře, že jsem to udělal. And it didn't make any difference if it was when I was broke A bylo jedno, jestli jsem se do toho pustil jako někdo, kdo je totálně bez peněz and I went to go do meetings a musel jsem jít dělat meetingy and we didn't have any money and I spent nights in the car, a neměli jsme žádný peníze a já jsem přespával noci v autě. sleeping in the car and different things along the line in the early days. Spával jsem v autě a dělal jsem spoustu různých věcí, co jsem tenkrát musel dělat. It didn't make any difference to me because I knew where I was going. Ale nezáleželo mi na tom, protože jsem přesně věděl, kam se chci dostat. I knew what I wanted. Věděl jsem, co chci. It's like I remember when we made Diamond, I've always been conservative with my money. Vzpomínám si, když jsme udělali Diamanta, tak jsem byl hodně konzervativní, co se týče peněz. And I went out and bought a 22-foot Winnebago motorhome A koupil jsem si 22 stop dlouhý Winnebago obytný autobus. because, you know, I wanted Birdie to be. Protože jsem chtěl pro Birdy, I'm one of these guys, when I start something, I don't like to stop until I'm there. protože když někam jedu, tak nerad zastavuju po cestě, dokud tam nepřijedu. And if I was going to come down here, A pokud jsem jel někam třeba tady jako za váma,
I'm the type guy that I'm getting down here and I'm not stopping and getting a motel halfway along the line. Tak jsem ten typ člověka, který když teda někam vyrazí, tak se nebudu zastavovat v motelu někde na polovině cesty. Or if it's to Miami, I'm going straight through till I get there. Pokud jedu do Miami, tak jedu rovnou bez zastávky až tam. If it takes me 18 hours non-stop, I'll sleep when I get there. Tak klidně můžu jet 18 hodin bez zastávky, já se vyspím, až tam dojedu. And I found out that I had problems with Birdie in the beginning. A zjistil jsem na začátku, že mám problémy s Birdie. She's oh, I got a neck ache. I can't do this. Že ona říkala, já tohle to nezvládnu a nemůžu. I said, I'll buy you a motorhome. You sleep in a motorhome. Let me get there. Tak jsem říkal, koupím ti obytný autobus a ty budeš spát v něm a nech mě, abych tam mohl dojet. You know, I'll get a motel room when I get there. Já se půjdu vyspat do motelu, až tam přijedu. So that's the way I've always been, and it's important to learn to get your act together. Takovýhle jsem vždycky byl a je důležitý, abyste byli schopní si říct, co chcete. But we never bought that motorhome until we were Diamond Directs. Ale nekoupili jsme si ten obytný autobus, dokud jsme nebyli diamanti. Okay? We were living on the alley. We stayed in the alley for 3 years. My jsme žili v té čtvrti a zůstali jsme tam po 3 roky v Římě. I set a goal to move south. Bo jsme si řekli, se přestěhujeme na jih. We bought the first home down in Charlotte. Koupili jsme první dům v Charlotteu. We were Ruby Directs when we bought that house in Charlotte. Byli jsme Rubini, když jsme koupili ten první dům v Charlotteu. And it was a nice little home. I think it was 3,200 square feet, something like that. Byl to krásný malinký domeček, měl něco okolo 32 000 čtverečních stop. It was a big dream for us. A byl to pro nás velký sen. Our big thing was not the home. Ale to hlavní pro nás to nebyl ten dům. We set a goal. My jsme si dali cíl. I set a goal that I wanted to live in the South. A já jsem si dal cíl, že chci žít někde na jihu. You know, I wanted to be down here when they were shoveling up there. Já jsem chtěl být tady dole, když oni tam nahoře odhazujou sníh. See, I didn't have any business down here. Ale já jsem tady neměl dole žádný biznis. And everybody told me I couldn't get started down here, including people that were in Charlotte. A všichni mi říkali, že nebudu schopný to tady rozjet, včetně těch lidí, kteří bydleli tady v Charlotteu. They said, you're a Yankee, you'll never make it down here. A říkali mi, ty jsi Yankee z New Yorku, tobě se to tady nepovede. I said, I don't care. A já jsem říkal, mě na tom nezáleží. I'm going to live here. I want to live where I want to. A já tady budu žít, já hlavně chci žít tam, kde já chci žít. And I'll build my business where I have to. A budu budovat svůj biznis tam, kde ho musím budovat. See? And that's something that was freedom to me. A to bylo něco, co pro mě znamenalo svobodu. If I had to go up north, and in the early days, I used to go back up north, back to Rome and Syracuse. A pokud já budu muset jezdit na sever, jako po tom přestěhování jsem musel jezdit ještě do Říma a do Syrakuzy. And Pennsylvania, and New Jersey, and Maine, and all throughout there. A do Pensylvánie a do New Jersey a do Mainu. Chicago area, I'd go back, spend 2 weeks a month, going back and working my business. A do oblasti Chicaga a strávil jsem tam 2 týdny na severu, když jsem tam dělal ten svůj biznis. But you know, we moved south. I set a bunch of goals. Ale my jsme se přestěhovali na jih a já jsem si stanovil spoustu cílů. I realigned my priorities. A znovu jsem si udělal pořádek v prioritách. And I said, okay, we're going to move south. A řekl jsem, OK, přestěhujeme se na jih We moved into that house a přestěhujeme se do toho baráku. as Rubies. Jako Rubíni. While we were in that house on Providence Road Zatímco jsme žili v tom domě na Providence Road, in Charlotte, Charlotteu, we moved to Diamond, tak jsme udělali diamanta, to Emerald, to Diamond. na smaragda, na diamanta. We went from Ruby to Emerald to Diamond and double Diamond Udělali jsme rubína, smaragda, diamanta a dvojitýho diamanta. in a year and a half. Během roku a půl. Okay? Because we decided to do it. Protože jsme se rozhodli, že to uděláme. Now, most of that growth was all up north while we were living in the south. Většina toho růstu byla stejně na severu, i když už jsme bydleli na jihu. See, a lot of people say, well, you came down here to build it down A here. někteří lidi říkali, ty jsi se přestěhoval sem dole, abys dělal biznis tady dole. No, I came down here to live, you know. Já jsem jim říkal, ne, já jsem se nastěhoval sem na jih, abych tady žil. Building it was because I met some people. Budoval jsem tady biznis jenom protože jsem se seznámil s nějakýma lidma. Out of my double diamond ship, 4 directs were in the south. Z mýho dvojitýho diamanta jenom 4 direkti byli tady na jihu. Okay? But we've built a whole lot more since then. Ale od té doby jsme udělali mnohem víc. Now, the lifestyle you can have, Ten životní styl, který můžete mít, well, today we have a tremendous lifestyle. dneska máme nádherný životní styl. We've got a nice home. Máme krásný dům, It sits on 4 acres. je na pozemku 4 akry velikým. We've got a rental home on the property. Na tom pozemku máme ještě dům k pronájmu.
We've got about a 17-car garage on the property. Máme tam garáž na 17 aut. Our house is 11,000 square foot. Ten dům má plochu 11 000 čtverečních stop. It's got 6 fireplaces, 6 or 7 bathrooms. Má 6 krbů, 6 nebo 7 koupelen. It's got about 8 bedrooms. It's got maids' quarters. Má 8 ložnic, byteček pro služebnou. It's got 4 family rooms. It's got, it's got swimming pool. Má 4 obýváky, je tam bazén. It's got, we got 6 patios, I think it is, around the swimming pool. Tam 6 různých teras okolo toho bazénu. So that we can seat about 160 when we're having a Pearl Club or what have you. Takže se tam vejde asi tak 160 lidí, když máme perlový klub nebo něco takového. We have a nice lifestyle. Máme krásný životní styl. And, it's a home, you couldn't replace our home for $1 million. A je to dům. A takovej dům by jsme nevyměnili za $1 milion. And it's paid for. A je zaplacený. Okay. Now, and you almost hate to tell people where your lifestyle's at. Skoro máte někdy zábrany říct lidem, jaký je váš životní styl. In one aspect, because you don't want to brag. Z jednoho pohledu, protože nechcete se chlubit. But then on the other hand, if people really understand. Ale na druhé straně, pokud lidi opravdu chápou. What I'm telling you is what's down the road for those that decide to commit. To, co já tady říkám, to je pro ty, kteří se rozhodli, že ten biznis chtějí dělat, který mají závazek. See? Now, Maybe you don't want the same kind of home I've got. Možná nechcete stejný dům, který mám já. You don't have to have the same style. You can buy what you want. Nemusíte mít ten stejný životní styl, můžete si koupit, co chcete. But as we built the business, I had so doggone many people laugh in different areas. I'll never forget. Ale za tu dobu, co my děláme biznis, tak jsem měl tolik lidí, co se mi smějou, lidi z různých oblastí. I remember in the early days I had bankers used to laugh at me. Vzpomínám si, jak se mi smáli bankéři. They'd show the plan. Some guy'd say he's a banker. Já jsem ukázal plán jednomu člověku a on říkal, že je bankéř. And, then he'd try to tell me how wrong it was. A pak se mi pokoušel vysvětlit, že to je špatný, co dělám. So, I've set a goal. I said, I'm going to own my own bank. Tak jsem si dal cíl, že budu mít svoji vlastní banku. I'm going to buy a bank. Koupím si banku. So today I am a bank president. Takže dneska jsem prezident banky. I'm a banker. I'm on the board of directors. Jsem bankéř a sedím v předsednictvu. I'm a vice chairman of the board of directors of a $22 million bank. Jsem viceprezidentem správní rady banky se základním měním 22 milionů. But I ain't got time to go there to work. Ale nemám čas tam chodit pracovat. We hire somebody like those bank presidents and bank officers to come to work for us. Najímáme si takový lidi, jako jsou ty bankovní úředníci, bankovní ředitelé, kteří pro nás pracují. I know what they get paid. A já vím, kolik dostávají zaplaceno. And I can't afford to work. A já si nemůžu dovolit tam pracovat. For 1 week for what they get paid for a year. Okay? Já vydělám za jeden týden to, co oni vydělají za celý rok. See, and as you do something like own a bank, Když děláte něco takového, jako že si koupíte banku, you sit down, you study all kinds of other businesses. They're coming in to get loans. tak potom máte šanci studovat další biznesy, protože oni přicházejí do vaší banky, aby si půjčili peníze. And you're looking at their financial statements and stuff. A díváte se na jejich daňové přiznání a takovéhle věci. And it really sells you on what we're in. A pak vám dochází, jaký biznis my máme. And through the years, as you make more money, you diversify a little bit. A během těch let, jak vyděláváte víc peněz, tak potom máte šanci získávat víc příjmů. Not because you don't believe in this business, Ne proto, že byste nevěřili tomuhle biznisu, but because you're making more than what your lifestyle demands. ale vyděláváte víc, než kolik váš životní styl spotřebuje. And so you look for wise investments. Tak potom přemýšlíte o moudrých investicích. Like we own a travel agency. Třeba máme cestovní kancelář. It happens to be one of the largest travel agencies in the country. A shodou okolností je to jedna z největších cestovních kanceláří v naší zemi. I happen to be chairman of the board of the travel agency, so I know a little bit about travel agencies. A jsem prezidentem správní rady v této cestovní kanceláři, takže vím něco o cestovních kancelářích. I have to laugh every now and then. People look at Amway and they'll say it's too late. Já se musím smát, když lidi říkají, že na Amway už je teďka pozdě. And I happen to own a real estate business. A já taky mám svůj vlastní realitní biznis. Commercial and residential. Nebytový prostory, bytový prostory. We just opened that recently. Nedávno jsme tu realitní kancelář otevřeli.
And all the guys that are in it with me are all millionaires, okay? A všichni ty lidi, kteří tam jsou se mnou, všechno to jsou milionáři. We're all millionaires. Všichni jsme milionáři. Some of them made it in real estate. Někteří to vydělali v realitách. Some of them made it in, one of the guys made it in a chain of department stores that he owned. Někdo to vydělal na řetězci svých obchodů. And he sold that out to go full-time Amway. A prodal to, aby mohl dělat Amway naplno. And we diversified. He had a real estate license. Tak hledáme další příjmy a on měl licenci na reality. We just decided one of the guys was in partnership and was very successful. Real estate brokerage. Tak jsme se domluvili, protože jeden z těch lidí, kteří tam jsou partneři, tak byl velice úspěšný realitní makléř. And the guys were, sort of ha his Amway business. A lidi se smáli, jeho Amway businessu. And he was he was one of the owners of it. A on byl jeden z těch majitelů realitní kanceláře. So he just said, guys, tak on jim řekl, přátelé, I'm going in partnership with some guys that understand me. Odcházím a založím firmu s nějakýma lidma, který mi rozumí. He said, I'm going to stay in real estate, but Amway's my priority. Já zůstávám v realitách, ale Amway bude moje priorita. And you guys don't understand my priority, so I'm going to put together a business with some guys that understand me. A vy, přátelé, nechápete moje priority, takže já založím firmu s nějakýma lidma, který mě chápou. And we'll diversify and build what we want together. A my se budeme rozvíjet a budeme budovat tu firmu tak, jak my chceme, společně. So we own a bunch of real estate right now. Takže teďka jsme majitelé spousty realit. We're building we bought a block downtown Charlotte. Takže jsme začali stavět a koupili jsme jeden celý blok v centru Charlotteu. And we're going to build the Yager Plaza down there. A budeme tam stavět Yager Plaza. We just opened in the last 6-8 months. A za posledních 6 nebo 8 měsíců jsme otevřeli a small chain of sub-shops called Dexters. Malý řetězec obchodů, který se jmenují Dexters. And few of us diamonds got together. Pár nás diamantů se dal dohromady. They decided my name wasn't the common name, so it was a good name for it. A rozhodli se, že moje jméno není běžný jméno, tak se to tak pojmenovalo. And so I'm chairman on that business. Takže jsem prezidentem tohohle biznesu. I'm on more doggone boards. Of course, I'm on the Amway board, and I'm on the church board. Já už jsem v tolika radách a předsednictvech, samozřejmě, že jsem v předsednictvu Amway a taky jsem v předsednictvu v kostele. We're involved in a lot of different things in a lot of different areas. A jsme zapojeni do spousty různých věcí v mnoha různých oblastech. I'm on a few college boards. Jsem v předsednictvech několika vysokých škol. I sort of like being a farmer, so I got my own little farm. Jsem taky trochu farmář, takže mám svoji malou farmu. And in fact, I got several farms. I got a 6-acre farm where I've got horses. Mám vlastně několik farem. Mám jednu farmu 6 akrů, kde mám koně. And I guess I got 7, 8, 9 horses on it that are all gentle, tremendous horses. A mám tam, myslím, nějakých 7, 8 nebo 9 konňů, který jsou pokorný, hodný. That anybody can ride and they're comfortable. And I've got some black Angus I'm raising. Takže na těch koních může každý jezdit, ale mám tam nějaký koně, který vychovávám. And we built a nice 3,000 square foot new home on it last year. A postavil jsem tam úplně novej 3000 čtverečních stop veliký dům. You know, it's sort of a getaway. Tak, aby jsme tam mohli si povodjet. And we rented that out, and then I own the farm next to it, which is 58 acres. Nakonec jsem to pronajal, ale máme tu farmu vedle, která má 58 akrů. Then I own the farm next to that, which is 141 acres. A pak jsem majitelem té farmy vedle tý a ta má 141 akrů. And then I own the commercial land next to that, which is about 30 acres. A pak jsem majitelem těch komerčních ploch, které jsou vedle toho, ty mají asi 30 akrů. And then I own the farm down the road, which is 390 acres. A pak jsem majitelem té další farmy, která má 390 akrů. And you know, we got a few homes on some of these properties. A máme několik domů na některých těchto pozemcích. I own some condominiums and I own some other residential property and I own some commercial property. Jsem majitelem dalších nájemních domů, dalších rezidenčních nemovitostí a komerčních nemovitostí. And when my receipts, my tax bills come in every year. A když každý rok mám platit daně z nemovitostí, as to the property I own, it's a stack about that high. Tak z těch svých nemovitostí udělám takovýhle štos. Okay? Now, cars, I like cars. Auta? Já miluju auta.
I sort of, I enjoy the difference between men and boys is the price of the toys. Mně se to líbí, já vím, že rozdíl mezi chlapama a klukama je v ceně jejich hraček. So I personally, I decided a while back, I said, Takže já jsem se rozhodl, a už je to dost dávno, co jsem si to řekl, I ain't gonna sell nothing, I just buy. já nebudu prodávat žádný auta, já budu jenom kupovat. I got a collection of 35 or 40 vehicles. Tak mám teďka sbírku nějakých 35 až 40 aut. Including, we don't travel anymore A jsou tam různý auta, přestože už dávno necestujeme tolik. in that Winnebago motorhome. Je tam Winnebago, obytný autobus, That was many motorhomes ago. ale od tohohle jsme už měli hodně obytných autobusů. Now we travel in $250,000. It used to be $250,000. Now it's $350,000 to get one custom coach. Teďka máme obytný autobus, za který si normálně platí $250,000 nebo spíš $330,000, když si ho chcete nechat udělat na zakázku. And it's made to our specifications just the way that we want it. Nechali jsme si ho udělat podle našich představ přesně tak, jak jsme to chtěli. It's 40 foot. It's the same body as what Greyhound bus has. Je 40 stop dlouhej, je to postavený na stejném šasí jako autobusy Greyhound. A lot of people come up and they'll say, "Is that a old Greyhound?" A některý lidi na to koukají a říkají, hele, není to předělaný starý Greyhound? No, it ain't ever been a Greyhound. Říkám, ne, to nikdy nebyl Greyhound. We get them with no zeros and have it built. Pro mě ho stavějí, když nemá nic na to a postaví ho úplně novej zevnitř. And it's the finest form of transportation that you can make on the ground, period. A je to nejlepší způsob přepravy, jaký se vůbec na zemi dá udělat. Now, also own a lot of other businesses. Taky mám spoustu dalších biznisů. I got 4 or 5 corporations. I'm involved in a lot of things. Mám další 4 nebo 5 korporací a jsem zapojený do spousty projektů. And people say, "Well, you mean you do that instead of Amway?" A lidi se mě ptají, takže tohle teďka děláš místo Amway? I said, "No, I draw circles or counsel people Já říkám, ne, já ukazuju plány a konzultuju lidi. or do something involved in the business every day." A nebo něco na biznise dělám každý den. Now, these other businesses, they sort of an afterthought. Ty další biznisy, to je něco jakoby po práci. They're sort of something that I do, that I play with. That, To je něco, co já dělám, čím si hraju. everybody's got their toys. Každý má nějaký hračky. And I got a nice car collection, and that's my toys. A já mám krásnou sbírku aut a to jsou moje hračky. I've got real estate, and that's part of my toys. I like to build things. Mám spoustu nemovitostí a to jsou moje hračky. Já hrozně rád stavím. Oh, I own a construction company, too. We built a bunch of houses last year. Jo, ještě mám stavební firmu. Minulý rok jsme postavili spousty domů. I forgot about that. A to jsem zapomněl. But that's a little thing that we do, A to jsou takové maličkosti, které děláme. You're able to do those things. Jste schopný dělat tyhle věci. It's like this summer, as my kids reach certain ages, Jako třeba tohle léto, když moje děti dosáhly určitýho věku, I just took different cars and I said, okay, tak jsem vzal různý auta a říkám, OK. I'd like my twins to have a Cadillac convertible. Já jsem chtěl, aby moje dvojčata měly Cadillacy kabriolety, So I gave them both Cadillac convertible, this summer. tak jsem jim tohle léto dal, oběma Cadillacy kabriolety. Said, well, my daughter, she needs a nice thing, so I gave her a Pontiac convertible. Já jsem si říkal, moje dcera taky potřebuje něco hezkýho, tak jsem jí dal Pontiaca kabrioleta. Then, as the kids reach certain ages, you're able to do certain things for them. A jakmile ty děti dosáhnou určitý úrovně, tak jste schopni pro ně udělat nějaký hezký věci. See? Now, it's very important A je strašně důležitý, that as you build this business, že jak budujete tenhle biznis, that you don't get hung up on the goodies, but the goodies are there. tak ho neděláte kvůli těm hračkám, ale ty hračky tam jsou. They are there. Jsou tam. Today I'm a multi-millionaire, okay? Dneska já jsem multimilionář, OK? But I made my money in this business. Ale vydělal jsem svoje peníze z tohohle biznise. Now, people ask me about some of these other things that I do. A lidi se mě ptají na nějaký ty další věci, které dělám. I don't take 5 cents from any of the other businesses that I got. Já si nepotřebuju vzít ani 5 centů z žádného dalšího biznisu, který mám. Any money that's made in there, I made it here. Všechny peníze, které jsou tam, tak já jsem vydělal tady v tom biznise. And I diversify it there. A investuju je tam. And any money that's made there goes back into more of that project. A všechny peníze, které ty firmy vydělávají, tak já je používám k tomu, abych rozvíjel tam další projekty. And it goes back into more of that project. A jde to do dalších a větších projektů. See, that's a unique part about this business. To je unikátní část tohohle biznisu.
We built a business big enough where the business supports your lifestyle. My jsme si udělali tak velký biznis, že ten náš biznis podporuje náš životní styl. And we put everything back in the business in the early days. A všechny peníze na začátku biznisu jsme dávali do tohohle našeho biznisu. And I wouldn't take 5 cents out. A nevzal bych z něj ani 5 centů. I wouldn't buy a suit unless I had to have it. Nekupoval jsem oblek, dokud jsem ho fakt nemusel koupit. But I wouldn't buy a dress unless Bertie had to have it. A nekupoval jsem Birdie šaty, dokud opravdu nepotřebovala nějaký. You know, I wouldn't buy anything that we didn't need. Nekupoval jsem nic, co bychom nepotřebovali. We poured it back and poured it back and poured it back into business. Všechno jsme dávali zpátky do biznisu, zpátky do biznisu, zpátky do biznisu. Well, after a while it comes to the point, well, then there's certain things that you do need for the business. Ale po určitý době dojde k situaci, kdy jsou nějaké věci, které potřebujete pro tenhle ten biznis. It's like you like a Cadillac, so you buy a Cadillac. Jakože se vám líbí Cadillac, tak si koupíte Cadillaca. You know, and I've had about 50 of the Cadillacs, you know, through the years. Za ty roky jsem měl asi 50 Cadillaců. And, you know, sometimes I'd have 3 new ones in a year. And, Někdy jsem během roku koupil třeba 3 nový. but that's important to understand sometimes A je důležitý pochopit, because I remember the first Cadillac we bought. protože si pamatuju, když jsme koupili prvního Cadillaca. Bertie didn't like Cadillacs, Birdie neměla ráda Cadillacy, you know, until we had it a week. dokud jsme ho týden neměli. Till we had it a week. Dokud jsme ho neměli týden. See, and that's important to A understand. to je důležitý pochopit. A lot of people say, well, I don't like this, I don't want that, I don't want something else. Někteří lidi říkají, já nechci tohle, já nepotřebuji tamto, mně se nelíbí tamhleto. Let them get to where they can afford one. Dostaňte je do situace, kdy si můžou to finančně dovolit, abyste to koupili. And you'll find how fast their taste changes. A uvidíte, jak rychle se jejich vkus změní. Today, oh yeah, you know another thing, I own a resort down in Florida. I forgot about that. Ještě jedna věc, já jsem si teďka vzpomněl, že jsem majitelem jednoho rezortu na Floridě. I can't keep track of all these things that we own. Nemůžu si pamatovat všechny ty věci, které jsme koupili. It's a several $1 million resort, To je rezort za několik milionů dolarů. you know, and it's down in Miami, and it's a little getaway. Je to na Miami, je to takový, aby jsme si mohli vyrazit. It's a hotel, and it's got a restaurant, Je to hotel, dole je restaurace. and it's right on the waterway, and it's a real nice place, and I forgot we own that. Je to hned u moře, je to krásný. Já jsem úplně zapomněl, že jsme to koupili. I can't keep all, I own a little hotel up in Ohio, and Nemůžu si tyhle si všechny pamatovat. Jo, ještě máme hotel v Ohiu. I don't know all the stuff I own. I have to stop and think about it, you know? Já si nepamatuju všechny ty věci, co máme. Já se musím zastavit a zamyslet. It's like people ask me, they'll say, who do you sponsor? I say, I forget some of them. Jako lidi se mě ptají, a koho jsi zasponzoroval? Já říkám, hele, některý z těch lidí jsem zapomněl. But we've sponsored people from every walk of life. Ale my sponzorujeme lidi ze všech oblastí života. Every possible walk of life. Úplně z každých různých oblastí života. Today, Bertie and I have a lifestyle where we'll never have to work again. Dneska s Birdie máme krásný životní styl a už nikdy bychom nemuseli pracovat. I haven't had to work in the last 10 years. Už posledních 10 let jsem vůbec nemusel pracovat. Some people say, A někteří lidi říkají, well, if you're so busy building Amway, když nemáš čas, protože pořád děláš Amway, it doesn't match in with the wealth. tak se nějak k tobě nehodí to bohatství. I said, well, you don't understand, you know, people's causes. Říkám, ale vy nechápete, jaký mají lidi důvody. See, I've understood as I built this business and I grew in this business Já jsem pochopil, když jsem budoval ten biznis a když jsem rostl v tomhletom biznise, that all the things that I desired in my personal life že všechny ty věci, které já chci pro svůj osobní život, I could obtain through this business. tak jsem schopný je získat tímhletím biznisem. Like I always liked to be around people. Jako jedna z věcí, já jsem vždycky rád mezi lidma. Well, there's no better group of people to be around than this. Ale neexistuje nikde žádná lepší skupina lidí, než je tahle. So I continue to build the business and help my friends get started. Takže já pořád pokračuju v budování tohletoho biznisu a pomáhám svým kamarádům, aby se rozdělili jejich biznisy. And help my friends change their life. A pomáhám mým kamarádům, aby si změnili svůj život. I like to see people smile and be happy. Mně se líbí, když se lidi usmívají a jsou šťastní. And the best way to see them smile and be happy is show them how to succeed A nejlepší způsob, jak je vidět usmívající se a šťastný, je, když jim pomůžete, aby měli úspěch. and help them get started and keep teaching them Pomoct jim rozjet ten biznis, učit je and watching them grow and helping them become millionaires a dívat se, jak rostou a pozorovat, jak se z nich stávají milionáři. and helping them be partners of yours in other ventures Pomoct jim k tomu, aby byli partneři s tebou v různých oblastech and seeing them get the freedom. a pozorovat, jak se dostávají ke svobodě. You know,
We like to be able to travel when we want, so we can travel like that. Rádi cestujeme, když chceme, takže hodně cestujeme. You know, it's like when I go down to my resort. Je to jako když jedu na ten svůj resort If I call from room service and they say, well, I'm sorry, the restaurant's closed. a já zavolám room service a oni mi řeknou, mě je to strašně líto, ale restaurace je zavřená. I say, open it up. Tak já říkám, tak ji otevřete. But see, a lot of people don't really listen to people. I was going to mention before. A lidi opravdu neposlouchají. Je ten důvod, proč jsem tady předtím mluvil I mentioned the real estate business for one simple reason. o tom realitním biznise, tak jsem to říkal z jednoho jednoduchého důvodu. It's amazing how many times people say, Je zajímavý, jak hodněkrát lidi říkají, well, I think it's too late to be involved in Amway. myslím si, že je moc pozdě na to, aby člověk vstoupil do Amway. I said, what do you do? Well, I'm in the real estate business. A já se ptám, a co ty děláš? A on říká, no já dělám v realitách. I say, it's too late for Amway and you've been in something Já mu říkám, je moc pozdě na Amway a ty děláš něco, that has been around since God started earth. co je tady od té doby, co Bůh vůbec založil zemi. I mean, see, when you talk about something that's dumb, Víte, když mluvíte o něčem, co je blbý, there's a guy that should really understand. tak ten člověk by měl opravdu pochopit, There isn't a piece of real estate around že není žádný kus nemovitosti tady okolo nás, that isn't owned right now. který by teďka nebyl někým vlastněný. Everybody that owns real estate has got everything out there that can be bought. Každá nemovitost má svýho majitele a každý, kdo chce něco koupit, to musí koupit od někoho, kdo to vlastní. The market is saturated Ten trh je nasycený. because everything's purchased. Všechno už je koupeno. And so real estate salesmen are involved only in the exchange Takže realitní makléři jsou zapojení pouze do vyměňování from one owner to another. z jednoho majitele na dalšího. They're not selling anything new, Oni neprodávají nic nového, but yet there's enough market out there ale je to dost velký trh na to, to keep them busy for the rest of their life. aby měli biznis a měli práci po zbytek jejich života. And we haven't even got to the point that we've got all the territory started. Ale my v našem biznise ještě nejsme ani v situaci, kdy bychom začali všechny oblasti, Say nothing about sold up. natož aby byly vyprodaný. You understand the difference? Chápete ten rozdíl? You got to understand what you got in your hands. Musíte pochopit, co máte ve svých rukách. See, now, to get back to why I built Amway. Aby jsme se vrátili k tomu, proč budovat Amway. I built Amway because I love people and I enjoy being around people. Já dělám Amway, protože miluju lidi a jsem strašně rád s lidma. And I like to see them succeed. A rád pozoruju lidi, jak dosahují úspěchu. And I believe A já věřím, the scripture that says, to he who much is given, co se píše v písmu, ten, komu je nejvíce dáno, much is expected. od toho je nejvíce očekáváno. And that is not that I'm going to give somebody a free ride. A to neznamená, že já někomu umožním jeho cestu zdarma. It's that I'm going to give a person a chance at freedom. Ale znamená to, že dám člověku šanci, aby dosáhl svobody. But they're going to have to pay the price. Ale samozřejmě budou muset zaplatit nějakou cenu. And I'll give them the faith. A já jim dám tu víru And I'll help them reach out and I'll hold their hand to pick them up. a já jim pomůžu se natáhnout a podám jim ruku, abych je zvedl And I'll take them on like a child a povedu je tou cestou, jako by byli malí děti. and show them the love of a dad. A dám jim tu otcovskou lásku. And Bertie will show them the love of a A mom. Birdie jim dá tu mateřskou lásku. And once in a while they may have to be disciplined and spanked Ale jednou za čas bude muset přijít disciplínka, dostanou vejprask and told a few things here that they don't want to hear. a uslyšejí občas nějaké věci, které nechtějí slyšet. And we may have to tell them something we don't want to tell them. A my jim budeme muset říct něco, co jim ani nechceme říkat. But that's a responsibility of a parent. Ale to je zodpovědnost rodičů. And we're going to teach them A budeme je učit respect respekt for the country that is my country pro tu zemi, která je moje země, that I was born in, ve které jsem se já narodil, that I appreciate, and I have the special privilege that all Americans have, but very few of them understand. který si vážím a kde mám to speciální právo, který má každý Američan, ale málo kdo si ho uvědomuje. That it is a privilege to be an American, Je to i privilegium být Američan. and it's the highest honor A je to i vysoké ocenění. to be an American. Být Američan. And I could not be an Amway distributor, and I could not be a Crown Já bych nemohl být MV distributor a nemohl bych být Crown, if I weren't
first an American, pokud bych nebyl nejdřív Američan. now we've got it available in other countries, A teďka je tenhle biznis i v jiných zemích and we're the hope of peace and freedom throughout the world a my jsme ta naděje pro mír a svobodu ostatních zemí světa by making people understand our system. tím, že pomůžeme lidem, aby pochopili, jak funguje náš systém. You and I are the hope. Vy a já jsme ta naděje. So I'm dedicated to the cause of uplifting America and bringing America back Tak já jsem zavázaný tomu, abych pozvedl Ameriku a dostal Ameriku zpátky, to the America that I knew as a kid. aby to byla ta Amerika, kterou jsem znal, jako když jsem byl malý dítě. And people respecting this country again. Aby lidi znovu respektovali tuhletu zemi. It's not perfect, Není perfektní, but it's the best there is. ale je nejlepší, jaká existuje. See, and that's something that's important. A to je něco, co je důležitý. You know, I'm not perfect, Já nejsem perfektní, but I'm doing the best I can, ale dělám to nejlepší, co dokážu. but I will do better. Ale budu ještě lepší. And my country is the best there is, A moje země je ta nejlepší, jaká existuje. but it will be better. Ale bude lepší. See, and as a child of God, I'm able to tell people A jako boží dítě jsem schopný říct lidem about God Almighty o našem velkém Bohu and how He loves them. a jak je miluje. And there's no other way that I could reach as many people as I can through this business. A není žádný jiný způsob, jak abych mohl oslovit tolik lidí jako tímhletím biznesem. And as a dad, A jako táta I have a responsibility of constantly, throughout my life till the day I die, mám zodpovědnost, abych celý svůj život až do toho dne, kdy zemřu, of setting a constant example for my 7 kids dával neustále dobrý příklad pro svých 7 dětí and my grandchildren as they come up. a pro své vnučata, jak se rodí. And that's a responsibility I have. A to je zodpovědnost, kterou já mám. So when people talk to me about retirement, Takže když se mnou se lidi baví o tom, kdy přestanu pracovat, I retired from doing things that I don't want to do, tak já přestanu dělat věci, které nechci dělat, but I'm full time doing the things that I want to do. ale naplno budu dělat ty věci, které chci dělat. Whether it's going to Hawaii Ať už je to ježdění na Havaj, or showing the plan. anebo ukazování plánu. Whether it's going to my resort in Florida Ať je to cesta na můj rezort na Floridu, or it's doing a rally. anebo dělat rally. Whether it's riding horses on my farm anebo ať je to ježdění na koni na farmě, or it's doing a one-to-one. anebo dělat plán 1 na 1. Whether it's going out to the new office building that I'm building, Ať je to cesta do mý nové kancelářské budovy, kterou stavím, and as you get a little success, you know, you like a few things a little nicer. a jak dosáhnete trochu úspěchu, tak zjistíte, že máte rádi věci trochu hezčí. I remember back when we built our business out of the garage, Pamatuju si, když jsme tenkrát budovali náš biznis z naší garáže. then we built it when we started in the south out of the storage room A když jsme se přestěhovali na jih, tak jsme ten biznis dělali z komory, that wasn't about twice the size of that tabletop. která neměla větší plochu než asi 2x větší než tamhle ten stůl. And we built our business out of that storage room at our house A z toho nového domu jsme dělali biznis právě z téhle komory. to now where I decided to recently build an office building. Až do dneška, kdy jsem se rozhodl, že chci postavit novou kancelářskou budovu. So Bertie and I can have a room in there to counsel people. Aby Birdie a já jsme tam měli místnost, kde můžeme konzultovat lidi, So it's a nice little building. takže je to krásná malá budova. We're doing the walls in wood that's that thick and it's all hand carved. Ty stěny jsou obložený dřevem, který je asi takhle tlustý a všechno je to ručně dělaný. And it's 9,000 square feet. Je to 9000 čtverečních stop, And we got three levels. má to 3 patra, We've got an elevator that services the 3 levels. máme tam výtah, který vozí do toho 3. patra And it'll have a steam room in it. It'll have a sauna. a je tam sauna, je tam pára, It'll have a weight room. je tam posilovna, We'll have a massager there to give us a rub down je tam masér, který nám může srovnat záda. after we go out riding the horses or whatever else we want to do. Potom, co se projedeme na koních nebo cokoliv jsme dělali, It'll have whirlpool baths in there. It'll have everything that I can have bude to mít výřivou vanu a všechno, co já chci, abych tam měl. to keep me
in shape physically so that I can live longer. Co mě udrží fyzicky v kondici, abych mohl žít déle. And we'll have a cook there to make our meals. Bude tam taky kuchař, který nám bude připravovat naše jídla. So that we get exactly what we want when we want it. Aby jsme dostali přesně to, co chceme, když my to chceme. And when our diamonds come in or our emeralds, A když přijedou naši diamanti nebo smaragdi, or any of our personally sponsored people come in for counsel, a nebo nějaký námi osobně zasponzorovaný lidi přijedou na konzultaci, we can sit there. I have one room that'll hold 300 people at least for my open opportunity meetings. tak si můžeme sednout do nějaké místnosti a mám tam jednu místnost, která je asi na 300 lidí, tam můžu dělat já svoje open meetingy. But everything will be done up first class. Ale všechno bude dělaný na špičkový úrovni, první třída. Right now, I guess we've got an estimate value of over $1 million just to build the building. Já si myslím, že teďka je odhad udělaný asi na $1 milion na stavbu této budovy. But I built that right on my farm. A dělám to přímo na své farmě. And it took a miracle to have it zoned A chtělo to zázrak, aby jsme to měli proměřený, so that I could have it. abych to mohl mít. But it's the only area in Charlotte Ale je to jediný místo v Charlotteu, that is zoned and has special zoning to run Amway business out of. kde to je speciální zóna, kde se dá nejlíp dělat Amway business. Period. Tečka. Now, since we've been in the business, Od té doby, co jsme v biznise, we've been able to have all kinds of TV and radio and newspaper exposure. tak jsme vystupovali v různých televizích, rádiích, novinách. You know, people come and they'll say, well, what would my friends think if I got in business? A někteří lidi říkají, co by si o mě mysleli kamarádi, kdybych já vstoupil do Amway businessu. Well, I'll tell you, my friends haven't been to the White House. Já vám něco řeknu, mí kamarádi nebyli v Bílém domě. I have. A já jsem tam byl. I've been personal friends with Ronald Reagan for several years. Několik let jsem osobní přítel s Ronaldem Reaganem. About 7, I think, something like that. Asi 7 let, nebo nějak tak. And he's been to my functions in Charlotte. A byl na mých seminářích v Charlotteu. We've had a good relationship. Měli jsme dobrý vztah. In fact, he gave me a little pin. Dal mi jeden malinký odznáček. You know, and he said there's 50 of them out. A říkal, že jich existuje 50 na světě. And it's a gold pin. It's got RR on it. Je to zlatý odznak a je na něm RR. And he said, you know, if you ever, you know, are having a little problem getting into the White House, A on říkal, pokud někdy by si měl jakýkoliv problém a nechtěli by tě pustit do Bílého domu, or getting a hold of me, nebo si mě nemohl sehnat, he said, if you're in Washington, he said, this pin pokud budeš někde ve Washingtonu, tak tenhle ten odznak, will open some doors. ten otevírá dveře. He said, because I've only given 50 out, Protože jsem jich rozdal jenom 50, and I've given them to the most 50 strongest backers that I had, tak jsem je dal 50 nejsilnějším lídrům, který mám, of people like President General Motors has one, jako třeba prezident General Motors má jeden. and just certain select group. Prostě to vyselektovaná skupina. And he says, won't give you no special privileges, To ti nedává žádný speciální privilegie. just give you a door to see me. Akorát ti to otevírá dveře k tomu, aby se mnou mohl vidět. See, and that's something that's very, very important. A to je něco, co je strašně důležitý. We've had a relationship with the last 4 presidents. My jsme měli osobní vztah s posledníma 4 prezidentama. Now, I'm very conservative in my thinking, A já jsem hodně konzervativní ve svém myšlení in my voting, in my politics. a ve svém volení a v politice. And, you know, it's the same thing as last time I went to the White House Je to stejně jako naposledy, když jsem byl v Bílém domě. for the inauguration. I found out that it was a status thing. Na té inauguraci já jsem zjistil, že to je věc, která má něco společného se statusem. I don't go for status, but I found out after I got there Ale mně nezáleží na statusu, ale zjistil jsem, když jsem tam přijel, that there hadn't been that many people invited. že tam nebylo tolik lidí pozváno. And I found out that some people had been invited to one thing or another. A zjistil jsem, že někteří lidi byli pozvaní na jednu věc, někteří na další. And I looked and I had front row seats for everything. A já jsem se díval a seděl jsem v první řadě úplně na všech akcích. One thing after another, after another, after another. A chodili jsme jedna akce za druhou, točili jsme se. See, and we have the opportunity to move in those circles. A měli jsme možnost se pohybovat v těch vysokých kruzích. But be the choice of that or be here tonight. Ale mít tu volbu, chodit tam, anebo být tady dneska s váma večer, I would be here tonight. tak by byl tenhle večer s váma. Because some of the things, Protože některé ty věci,
Some of the things that mean a lot to a lot of people. Některé ty věci, co pro většinu lidí strašně moc znamenají And they would do anything for, a udělají pro to cokoliv, doesn't mean as much to pro mě neznamená tolik. as the importance of touching another person's life like you can in this business. Jako to, když si uvědomím, jak je důležitý dotknout se dalšího života tímhletím biznisem. I've turned down 8 movies in the last 3 years Odmítnul jsem asi 8 filmů za poslední 3 roky, that they wanted me to be in, ve kterých chtěli, abych hrál, or one even they wanted to do my life story. nebo dokonce chtěli, aby ten jeden byl o mým životě. I said, I haven't lived yet, man. I'm just getting started. I'm only 41. Já jsem říkal, hele, já jsem ještě ani pořádně nežil, je mi teprve 41. I mean, that's for old guys. Wait till I get old. To je pro nějaký starý chlapi, počkejte, až budu starý. God, what are you trying to do? Kill me? I want to stay around. Co chcete udělat? Zabít mě? Já tady chci být s váma. Well, we'll do that when I'm an old man. Uděláme to, až budu starý chlap. You know, when I ain't got nothing else to do. Až nebudu mít nic jiného, co bych dělal. See, I've had people try to get me, senators try to get me run for the Senate Já jsem odmítal senátory, kteří se mě snažili přemluvit, abych kandidoval do Senátu and for Congress, and I said, a do Kongresu. A já jsem říkal, look, I don't want no desk job. podívej, já nechci žádnou kancelářskou práci. I don't want no job. Já nechci žádnou práci. Let's find somebody who has his ego on the line, Pojďme najít někoho, koho žene ego, but who has good square head, and we'll back them. ale komu to dobře myslí a my ho podpoříme. But I ain't going to Washington. Ale já se nebudu stěhovat do Washingtonu. See? That's very important. A to je strašně důležitý. Now, we look through our group today and we've got celebrities Když se podíváme do naší skupiny, tak tam máme hodně celebrit. from every walk of life. You know, it's like we were with Pat and Shirley Boone. Z různých oblastí života, jako například jsme byli s Pat a Shirley Boone. They were at our house about a month ago. And, Asi před měsícem byli u nás doma. you know, Pat's a new direct. A Pat je nový direkt. And, you know, I have a problem when I look at the people throughout the organization. Já mám problém, když se dívám na lidi a dívám se na ně skrze naši organizaci. And as they grow into business from every walk of life, A jak nám roste biznis skrze různé oblasti života, for everybody that can give me a reason why he's not in, tak každý, kdo mi dá nějaký důvod, proč nevstoupil, I can show him somebody in his own field that is more successful tak jsem schopný mu ukázat někoho z jeho vlastního oboru, kdo je ještě úspěšnější než on and more committed to the cause that he believes in, a mnohem zavázanější tomu, čemu ten člověk věří, that's a director, a diamond, or what have you know. a kdo je v našem biznise direkt nebo diamant nebo něco takového. It doesn't make any difference. You go down through this business. Na tom nezáleží. Když chcete hodnotit ten biznis, And the friends of mine that told me it was going to cost me to get in the business, tak třeba mý kamarádi, kteří mi říkali, že mě to bude hodně stát dělat ten biznis, they didn't have one chance or the money to buy the tickets that this thing has given me. tak oni neměli ani nejmenší šanci, aby si vůbec koupili vstupenky na to, co já v tomhle biznise zažívám. The exposure, the relationships, Tomu, co poznáváme, těm vztahům, anything that you want out of life, cokoliv chcete od života, you can achieve through the business. tak jste schopni toho dosáhnout tímhle biznisem. But one of the greatest things that it has done Ale jedna z nejúžasnějších věcí, kterou tenhle biznis udělal, is it has strengthened my beliefs in me and my fellow men. je, že posílil moji víru v sebe sama a v moje bližní. And it's helped Bertie and I develop our relationship as a husband and wife stronger. A pomohl Birdie a mně, aby jsme náš manželský vztah měli mnohem silnější. And as a mom and dad and with our kids stronger. A aby jsme byli silnější k našim dětem jako správný táta a správná máma. You and I are privileged people Vy a já jsme ve výhodě. because we have been had this opportunity open to us by somebody that loved us enough. Protože jsme měli možnost, že nám někdo, kdo nás měl rád, otevřel tuhletu příležitost. Whether they understood what they were giving us or not, Bez ohledu na to, jestli vůbec chápali, co nám nabízejí nebo ne. that they opened that door Ale otevřeli nám dveře, so that we could grow up enough aby my jsme mohli dostatečně povyrůst, so that we're not ashamed aby jsme se nemuseli stydět, to admit as a man that we cry. přiznat to, že i jako chlapi brečíme. And we're not ashamed or have our ego so much out of line Aby jsme se nestyděli přiznat, že se nám občas naše ego vymklo z rukou. that we got to think that we got to be perfect. A že si někdy myslíme, že bychom měli být perfektní. And that we know that God made us A teď víme, že Bůh nás stvořil.
And God don't make any junk. A Bůh nedělá zmetky. And I was sort of like one of my antique cars. I was one of those guys that was picked up on the junk pile of life. A já jsem si připadal jako jedno z těch aut mojí sbírky veteránů, jakože mě sebrali z nějakého smetiště. And God, through many people, in His hand on my life, A Bůh skrze mnoho lidí a s jeho rukou na mém životě allowed me to be restored mi dovolil, abych se znovu obnovil, and reborn and rebuilt, znovu narodil a znovu stvořil, to be a better man than I ever thought or ever dreamed possible. abych byl lepší člověk, než o kterým jsem kdy snil, že by vůbec bylo možný. To be a better daddy, to be a better husband, Abych byl lepší táta a lepší manžel, to be a better American, to be a better Christian, abych byl lepší Američan a lepší křesťan, and to be a better fellow man, abych byl lepší bližní, where I can sit down with another man or a woman kdy si můžu sednout s dalším mužem nebo ženou and put my true feelings on the line, a otevřít svoje opravdové pocity, because maybe I can help their life. protože možná jsem schopný pomoct jejich životu. No matter how embarrassing it might have been to me years ago Bez ohledu na to, jak před lety jsem se ještě styděl to tell things that I can tell today, říkat ty věci, které říkám dneska, because I'm free inside, protože jsem svobodný uvnitř, because I know who I am, protože vím, kdo jsem and I don't worry about who anybody else thinks I am. a nezabývám se tím, co si ostatní myslí, kdo jsem. And that is one of the greatest peace A to je jeden z těch největších pocitů klidu, that you could have in life, is to have the peace který můžete v životě mít. Mít v sobě ten mír, of knowing who you are, kdy víte, kdo jste. the peace of understanding where you're going, Ten klid a mír, když víte, kdo jste a kam jdete. and have those relationships with thousands upon thousands of people Kdy máte vztahy s tisícema a tisícema různých lidí, that are on the move. kteří jsou v pohybu. I've sat with everything of rulers of other nations, Já jsem mluvil s různýma lidma, od hlavních představitelů různých států, to presidents of the United States, prezidentů Spojených států, to some of the top leaders of every faith in America, s představitelama různých náboženství tady v Americe, to some of the top business leaders, s některýma největšíma podnikatelema, to some of the top educators, s některýma nejlepšíma profesorama on and on and on and on. a tak dál a dál a dál. And never once have I ever been ashamed A nikdy, ani jednou jsem se nezastyděl of my Amway business. za svůj MBA business. And the neatest part about it is, as I sit with them, A ta nejlepší věc na tom, že když jsem s nima seděl, there's always somebody that outranks them, je vždycky někdo, kdo je předčí, that is so super proud kdo je tak strašně moc pyšnej of telling them about me and Amway, na to, že jim může vyprávět o mně a o Amway. because they understand Protože oni chápou the success and what it means, ten úspěch a co to znamená. and they don't get hung up on who sells soap. A oni nemají problém s tím, že by někdo prodával mydlo. They understand that we are a movement in America and the world A oni chápou, že my jsme ty, co přináší do Ameriky a do celého světa of hope. naději. So let's stand tall Takže pojďme zůstat vysoký and let's stand strong. a pojďme zůstat And silní. I love you. We'll see you at the top. God bless you. A já vás mám rád a uvidíme se na vrcholu. Bůh vám žehnej.